Ty čárové kódy pro mě jsou takovým portrétem té naší zkomercializované doby a společnosti. Takže místo, abych dělala portréty lidí jako takové, tak dělám portréty těch kódů. A vlastně se to tak na sebe nabaluje, že mi přišlo i to opakování a rytmizace těch kódů, vlastně, že se to pořád někde opakovalo jako jedna varianta vlastně toho, té práce s kódem. A ty pletené, nebo ten pletený kód jako takový vznikl jako náhodou, že jsem chtěla udělat nějaký větší objekt z toho kódovaného vlastně té tématiky. A často chodím do sekáčů, jo? To je taková moje láska, že si tam zajdu do sekáčů. A říkala jsem si, že hodně v tom jednom vlastně konkrétním v Radotíně, kam chodím, tak tam mají takové jako hromady ručně pletených svetrů. A říkala jsem si, no tam je strašně moc energie a práce nějakého konkrétního člověka. Teď se to vlastně anonymizuje úplně a stává se to zase třeba nějakým jakoby kódem jako někoho, nebo zase to posunuje někam jinam. Tak jsem si říkala, že by mohlo být zajímavé udělat takový jeden kód, který by měl ty různé energie v sobě vlastně těch různých pletařek, Bůh ví odkud. A tak s mojí maminkou jsem se dohodla, protože bych sama nebyla schopna jako to uplést asi, že ona to uplete ještě ke všemu, takže jsme tady nakoupili hromadu svetrů a všakých vestiček a Bůh ví čeho. A rozplétali jsme to spolu do klubíček, ona si to potom odvezla a měla můj nákres přesně, jak má velikostně jako dělat ty čáry určité a vlastně z těch kousku těch bavlnek nebo vln to splétala. No, a pak vlastně jsem ještě ke všemu teda udělala fotodokumentaci těch původních objektů, které potom dělají tu řadu těch malých obrázků. Vítáme vás na výstavě Čtečka, ve které bychom se samém rádi představili Alenu Foustkovou. Tato výstava v programu galerie spadá do té konceptuální sekce a částečně i geometrické. Alena Foustková pochází z Karviné a je absolventkou Akademie výtvarných umění v Praze, ateliéru profesora Ladislava Čepeláka. Poté žila nějaký čas se svým mužem v Kanadě a po návratu jsem zpět do Čech, kde vlastně v té Kanadě pracovala jako grafická designérka a jako vedoucí kreativních oddělení u různých firem. A po návratu jsem do Čech se začala věnovat zpět své umělecké práci. Jejím hlavním konceptem je práce s jazykem jako se znakovým systémem. Je vlastně jedno, jestli jde o text nebo o nějaký zvukový záznam, o ten vizuální jazyk, nebo třeba právě o identifikační čárové kódy. Tím se vlastně rozkrývá i ten název výstavy Čtečka. Z toho vlastně vychází, že Alena Foustková zde slouží jako takové médium, které vstřebává okolní svět, vlastně načítá ho do sebe a vytvoří takový přepis té skutečnosti, novou transkripci a vytváří zase nový jazyk, kde jsou zakódované další věci a podněty. To není jako ojedinělá věc, většina umělců do sebe načítá ty věci a transformuje, ale u ní je to zajímavé v tom, že ona právě pracuje s tím jazykem jako v duchu poststrukturalistů. Tady ta výstava vlastně samý postavil na tom, že to je obecné představení její práce. Vybrala takové tři hlavní linie, které Alena Foustková ve své práci teda obsahuje. A jsou to tedy ty čárové kódy, práce s textem a takové doupravené readymades, které jsou nahoře, anebo vlastně i některé ty čárové kódy jsou takové. Další představení, rovnou vás pozvu na čtyři okna, kde ji představíme ještě v další souvislosti, a to v souvislosti s architekturou. Tady to bylo nějaké. Perfekt, já ti vrátím. Vrátíš. Celkem to.
Jeden pár bod z výstavy tak dobrou, AIC Struhadlo. Tak děkuju. To může pak nosit ta Johanka, až jí to dostou na hodnočka. Výborně, Fejzi je užije, tak super. No. A je to i artefakt takovej, oni jsou i podepsaný, jo?